Už se ti někdy stalo, že po dešti stromy jakoby mluvili jazykem, který si téměř zapomněl, a přesto mu celé tělo stále rozumí? V tu chvíli se všechno kolem jakoby zjemní. Kapky na listech, tiché dýchání země, lehká pára stoupající z trávy. A ty nestojíš jako pozorovatel, ale jako součást, neoddělitelná, tichá, naslouchající, bez hranic mezi tělem a vzduchem, kůží a větrem, srdcem a tichem. Tento stav od tebe nevyžaduje slova ani myšlenky, jen ochotu být zcela otevřený světu, jako kdysi v dětství. Je tu jen pulsace, jemný, neviditelný pohyb, v němž se účastní celý svět. A tehdy si vzpomeneš, příroda není vnější kulisa, příroda jsi ty. Taoismus začíná právě zde, ne v textu, ne ve filozofii, ale v živém pocitu spolupatřičnosti, který nepotřebuje žádné vysvětlení. Tao není vědění, ale pohyb, není cíl, ale stav, do kterého vstupuješ, když přestaneš odporovat. Nevyžaduje úsilí ani hrdinský čin, jen pozornost, dech, ochotu být částí, nikoli středem. Jakoby ses stal průhledným, ale nezmizel. Naopak, svět tebou prochází a naplňuje tě. Když člověk vystoupí z vnitřního boje s realitou, náhle zaslechne. Svět nikdy nebyl nepřítelem, jen čekal, až ho přestaneme nazývat vnějším. Tehdy se proud vrací a ty jsi uvnitř. Představ si, stojíš u řeky a proud plyne kolem, nikam nespěchá, s nikým nesoupeří, na nic si nestěžuje. Máš možnost volby, napínat se, jít proti, stavět hráze, určovat vodě směr, nebo pustit, ne jako slabost a ne jako vzdání se, ale jako návrat do tance, do neviditelného souladu, z něhož vše vzniká. A v tom puštění cítíš, jak se tělo přestává vnímat jako oddělený objekt a stává se pokračováním pohybu vody. A možná právě to je opravdová svoboda, když už nediktuješ, ale nasloucháš, když už nejsi oddělen, ale začleněn. Žijeme v době, kdy se vnější aktivita stala měřítkem smyslu. Úspěch se měří rychlostí a pozornost se rozpadá na kousky, aniž by se stačila prohloubit. Promítáme kontrolu na všechno, od vlastního těla po klimatické cykly, od rozhovorů po zemětřesení. A přesto zůstáváme v napětí, jako bychom se snažili udržet vodu ve stisknutých dlaních. Člověk se odnaučil vnímat svět jako partnera. Dnes je buď soupeřem, nebo nástrojem. Ale takový model nevede k pokoji. Plodí nekonečný závod, v němž každý další krok nás vzdaluje od pocitu celistvosti a vnitřního souhlasu. Taoismus se neobjevuje jako alternativa náboženství, ale jako připomínka. Nejsi v tomto vesmíru sám, jsi v něm. Ne jako host a ne jako pán, ale jako prvek, který dýchá stejným dechem jako oblaka a země. Nevyžaduje podřízení, ale nabízí spojenectví. Ne odpor, ale společné plynutí. Ve světě, kde každé ráno začíná úzkostí a večer únavou, se návrat k přírodnímu rytmu stává ne filozofií, ale nezbytností. Protože člověk, odtržený od země, ztrácí sám sebe a ztrácí se ne v chaosu, ale v prázdnotě, která přichází z přerušeného spojení. A dokud hledáme odpovědi v složitých teoriích, nejpřímější cesta vede v prostém sladění dechu s rytmem světa. Jsme zvyklí vnímat přírodu jako pozadí, pro procházky, pro fotografie, pro odpočinek od skutečného života. Ale to je ta nejnebezpečnější iluze, že život je někde jinde. Příroda není venku, ona je první učitelkou, prvním rytmem, prvním domovem. V ní není jen klid, je v ní zákon, který nelze porušit bez následků. Když vstoupíš do rezonance s přírodou, nedostaneš odpovědi, ale ztratíš nepotřebné otázky a v tom tichu se otevírá síla, kterou není třeba nikomu dokazovat, prostě plyne. A v této síle není násilí, jen jasnost, podobná horskému potůčku, v němž se odráží nebe. 3 základní principy taoismu jsou Tao, Wu Wei a Qi. První, Tao, není myšlenka, není koncept, není cesta,
po které musíš jít s mapou a kompasem. Tao je struktura samotného života, neviditelná osa, v níž se vše splétá. Déšť, dech, zrození hvězdy. Nevyžaduje porozumění, protože porozumění je už zásahem. Tao existuje v tom, kdo přestal odporovat, ale nezmizel, nýbrž se stal pozorným. Není to odmítnutí činu, je to čin bez zkreslení. Zní v tichu, v rytmu, v tom, jak list padá z větve, ne protože musí, ale protože přišel čas. A pokud to slyšíš, jsi už v něm. Tao nelze popsat ani si ho zapamatovat, ale lze ho žít okamžik za okamžikem, jako nádech a výdech. Druhé, Wu Wei, jedno z nejčastěji nepochopených pojmů. Překládá se jako nekonání, ale nejde o pasivitu, nýbrž o odmítnutí umělého. Je to schopnost být v činu, aniž se naruší rytmus celku. Jako voda, která neodporuje, ale ani neustupuje, obejde, ale mění tvar krajiny. Wu Wei znamená, že si nevnucuješ úsilí, ale necháváš okamžik být sám sebou. Je to umění velkého čekání, ne ze strachu, ale z důvěry v hloubku světa. Jednáš, ale netlačíš, pohybuješ se, ale netísníš, jsi přítomen a právě to proměňuje. V takovém jednání není nic zbytečného, každý pohyb se stává přesným, jako šíp letící bez námahy. Třetí, Qi, dech nejen těla, ale i prostoru. Energie, kterou nelze měřit přístroji, ale lze ji cítit i v prostém tichu. Prostupuje hlas, pohled, gesto, pauzu mezi kroky. Když Qi proudí volně, člověk není zranitelný. Ne proto, že by byl chráněn, ale protože v něm nic není sevřené. Všechno živé je naplněno Qi, kámen, déšť, pes, slovo. Když ztratíš spojení s Qi, začneš se rozkládat zevnitř, ne fyzicky, ale energeticky. Ale jakmile se znovu spojíš s proudem, přichází lehkost i v těžkém. Je to jako nadechnout se po dlouhém zadržení dechu a ucítit, že jsi znovu živý. Tyto tři principy nejsou náboženství, nejsou schématem, nejsou věděním. Jsou to stavy, ve kterých si vzpomínáš, jak být sebou ne navzdory světu, ale spolu s ním. V Tao přestáváš trvat, ve Wu Wei přestáváš zasahovat, v Qi přestáváš vzdorovat. A ne proto, že ses vzdal, ale protože jsi se poprvé stal průhledným, ne slabým, ale živým. Nejde o odmítnutí života, ale o návrat do jeho středu, kde není boj, ale je síla. Taoismus dal světu jazyk, jímž lze mluvit o harmonii bez opozic. Ukázal, že síla nemusí vždy vznikat z napětí a že pravda nemusí vždy potřebovat důkazy. Místo modelu Člověk proti přírodě nabídl obraz řeky, kde každý ohyb není překážkou, ale částí cesty. Tato perspektiva mění všechno. Přestáváme se vidět jako stavitelé samostatně stojícího domu a začínáme se cítit jako součást velkého dechu světa. Učení o Tao naučilo vážit si prázdna stejně jako formy. V kultuře, kde se cení hromadění, připomnělo, že uvolnění může být důležitější než získávání. Wu Wei se stal praktickým klíčem. Jednat ne kvůli boji, ale kvůli přesnosti, ne kvůli kontrole, ale kvůli přirozenému výsledku. Je v tom zvláštní, jemná odvaha. Odvaha nechat život plynout, aniž bychom lámali jeho koryto. Pojem Qi přinesl do světonázoru chápání energie jako živého proudu dostupného každému, nejen vyvoleným. Změnil přístup k tělu, k řeči, k vztahům. Qi se stalo mostem mezi viditelným a neviditelným, mezi dechem a smyslem, mezi gestem a vnitřním stavem. Přínos taoistické tradice nelze měřit čísly nebo fakty. Žije v tom, jak se mění pohled člověka. Je to přínos, který lze vidět jen zevnitř, když místo zabírání prostoru začínáme v něm znít. Začni dechem, ne proto, že je to užitečné, ale protože dech tě spojuje s přítomností bez námahy. Ráno, než zapneš den, si jen uvědom, jak vzduch vstupuje, jak vystupuje, kde se v těle setkává s odporem.
Cílem není dýchat správně, je jen možnost dýchat pozorně. To je první krok k Tao. Být v tom, co už probíhá, ne vylepšovat, ne urychlovat, ne popohánět, ale zůstat tam, kde jsi. A tehdy tělo samo ukáže, co je připraveno změkčit. Nech ten proces být jemný jako rosa, vsakující se do země. Během dne si všímej okamžiků, kdy chceš tlačit na druhého, na okolnosti, na sebe. Wu Wei nevyžaduje odříkání, žádá pauzu před impulsem. Není to vzdání se vůle, ale pozvání jednat z ticha, ne z napětí. Když pocítíš vnitřní nutkání, zeptej se, odkud přichází, ze strachu nebo z proudu. Voda nespěchá, ale vždy dorazí tam, kam má. V těchto pauzách se začíná objevovat chi. Ne jako teorie, ale jako lehkost v těle, jas v hlase a přirozenost v reakci. Tato lehkost se postupně stává tvou normou, ne vzácnou výjimkou. A večer vyjdi ven, i když už je tma. Ne kvůli procházce a ne kvůli užitku, ale jen proto, abys stál. Naslouchej prostoru, šelestu větru, vzdálenému zvuku, chladu vzduchu na kůži. Představ si, že se nedíváš na přírodu, ale spolu s ní, jako kdyby stromy viděli tebou. Toto ticho nepotřebuje interpretaci, samo o sobě je plné smyslu. A možná právě v tu chvíli poprvé za den pocítíš, že není třeba nic opravovat, protože všechno už plyne, jemně, ale pevně. A v této pevnosti je pocit domova, který je vždy s tebou. Taoismus nepožaduje, abys byl někým jiným. Žádá jen, abys na chvíli přestal být tím, kým se neustále nutíš být. Když už nesvíráš realitu, stane se prostupnou a začne mluvit. A ty neslyšíš hlas bohů ani tajné pravdy, ale prosté vnitřní ano, které nepotřebuje vysvětlení. Není to osvícení, je to návrat. Ne do hor, ne do klášterů, ale do rytmu. Do rytmu, který tu vždy byl, i když sis ho nevšímal. V Tao se nerozpouštíš jako kapka v oceánu, stáváš se jeho tělem. Tělesným, smyslovým, pozemským. Tao nevyžaduje skromnost, vyžaduje jasnost, v níž není potřeba pýchy ani strachu. Být v Tao znamená neplout po proudu, ale být samotným proudem, který zná svůj směr, ne proto, že ho někdo určil, ale protože jiný neexistuje. Tam, kde přestaneš trvat, začíná rytmus, v němž je slyšet všechno. A tento rytmus se stává tvým tepem. Zavři oči a všimni si, vše, o co ses tak dlouho snažil, už je blízko. Ne v úsilí, ne v hrdinství, ne ve vítězství, ale v souladu s tím, co se už dělo. Napiš do komentářů, kdy jsi naposledy cítil přírodu ne jako krajinu, ale jako součást sebe. A přihlas se, pokud je ti blízká tato cesta. Cesta, na níž není třeba vítězit, abys byl celistvý. Cesta, která tě vrací do té jemnosti, s níž začíná život.